republiky pro rok 2014 výkonem 385 cm, což je jeho osobní rekord, se stal borec Univerzitního sportovního klubu Praha Jan Rotter. Jeho trenérem pan Pavel Beran. Na druhém místě výkonem 365 cm se umístil borec Jihlavy Jan Švec a jeho trenérem pan Jiří Švec a Pavel Beran. A bronzovou medaili do Kolína si odveze za výkon, do Pardubic, však Pardubice za výkon 365 cm Marek Mizejovský. Jeho trenér pan Martin Střílánek.